Dámy a pánové, vítejte u mého nově rozjetého Let's Playe. Tentokrát to bude hra Destiny 1, takže OK, a ještě jednou děkuji za vaši podporu v předchozích videích dohraného Resident Evil 5, takže můžete se podívat a nezapomeňte mi dát like a odběr a sdílet to vašim přátelům. Takže Destiny je online nová multiplayerová hra, vlastně první hry pro hráče, a která byla vytvořena společností Bungie a vydána společností Activision. To bylo vydáno po celém světě 9. září 2014 pro konzole PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360 a Xbox One. Destiny označil Bungie za první novou konzolu Freshies od série Halo, nebo a je to první hra v desetileté dohodě mezi Bungie a Activision. Asi takhle by to bylo taková ta rychlovka stručná o téhleté hře. No a my se teda podíváme, jak to teda v multiplayerovém světě vypadá, takže jdeme na to. Tak, nastavil jsem si, že budu rád za chlapa, už asi by to mělo tam být, ještě jsem to neskoušel, nebo možná jednou, nevím, jestli to byla tenkrát si pamatuju beta nebo něco takového. Nebo demo, teď nevím, jestli jsem zkoušel, myslím demo. Ale nebojte, máme Destiny 1 a pak nás čeká Destiny 2, takže určitě si máte na co těšit. A Horizon a taky další novinky, které pro vás mám přichystané. A nejenom, že budu jenom natáčet sám, ale taky budu natáčet s ostatními, s přáteli, takže bude docela sranda, doufám, že si to užijete. Tak jdeme na to. Ono než to načte, tak si vlastně jakoby můžeme se pokecat, vlastně nemám to nastavené, takže teďka mám na výběr buď hrát teda za holku, anebo za chlapa. Tak, dáme si asi chlapa, ok. To bude super, tak já jsem chlap taky, takže proč nehrát za chlapa, že? A musíme, určitě mi bude podobný, ale neříkám tak. Activision už nám to tady nabíjá, titulky. Vypadá to graficky super a už se těším, když budeme hrát takhle ve vesmíru. Jsem zdravý na tu dvojku, no tak. Tady říkali, že je to lepší vypadá graficky než jednička, ale uvidíme. We called it the Traveler, and its arrival changed us forever. Great cities were built on Mars and Venus. Mercury became a garden world. Human lifespan tripled. It was a time of miracles. We stared out at the galaxy and knew that it was our destiny to walk in the light of other stars. But the Traveler had an enemy, a darkness which had hunted it for eons across the black gulfs of space. Centuries after our golden age began, this darkness found us. And that was the end of everything. But it was also a beginning.
Tak, jako vždy začátek je takový zajímavý a hlavně poslechneme si, co vlastně říkal, aby to bylo zajímavější a vlastně co se bude dít nebo co vůbec se stalo tenkrát tehdy a takhle, blablá, to jsou takový ty blavky, ale nevadí. My se teďka budeme soustředit na tu hlavní fázi a to je ta hra. Snad to bude mít dobrý děj a taky se těším na tu dvojku, jestli bude navazovat na jedničku. Ouch. There you are. Guardian? Eyes up, Guardian. Wirt! You're alive! Než to najde, ono to... Aha, ono to najdál. Actually, now I'm your dobré, ghost. And you? Potom... Jo. Well, you've been dead a long time. Takže zkoušíme, ruce fungují všechno, ok. Ty vole, jdu tady sám ještě řekni. Aj, tohle nezní dobře. Pro začátek. Don't worry, I'm still with you. You need to move fast. We won't survive long out in the open like this. Tak, už hraju já, konečně. Z první osoby pohled, výborně. A než ještě tady do toho pustíme, tak tady bych měl dát teda, aby tam bylo aspoň angličtina, abyste mohli vidět titulky. Volume, teda jestli je vůbec najdu. Ne, to nechci. Aha. I didn't bring you back just for you to die again. We have to move. Já tě chápu, kamaráde, ale vidím, že tady titulky nejsou asi. Nevadí, uvidíme příště. Teďka radši půjdu. Ukázal mi, kam mám jít, vidím to. Bílá kostička, která mi ukázala, kam přesně to. To je jaká skladka tady, ty vole. Okay, utíkáme. Jasně. Vlám bych nechtěl ani vydlet, ty vole. Snad jdu správně. Okay, I need to find you a weapon before the fallen find us. Ukazuje mi přesně, kam mám jít. Quiet. They're right above us. Že my jsme ve starém Rusku. Hang tight. Fallen thrive in the dark. We won't. We need more light. I'll see what I can do. Another one of these horrible military systems.
and a few centuries of entropy working against me. They're coming for us! Here, I found a rifle. Grab it. To je ten nějaký světelný meč a dá se to vzít? Asi ne. A tady nějaká bedna. Jasně. Ano, to vůbec nejde vidět. To je takový moc tmavý tady to, ty vole, úplně v prdeli. Když aby to bylo velmi zajímavější asi tak. O, tak tady už se nám to chystá, trošku nějaká ta střelba. Po dlouhé době. Po ukázkách. Jsou nějaký, vole, brouci, nebo, vole, nějaký vesmírní parchanti. Jak mi to připadá jak vetřelec, vole. Tohleto, ten masakr kurnis. A nevypadá to dobře, tady někde budou další smrti. Ty vole. Jak může takhle skočit přede mě, parcha, jsem se lek, ty vole. Jsem ale vyletěl z kůže. Do prdele, ta střelba tady je. Jsou, jsem tady ostřílej, tady mi noží ty parchanti. Ty hova, dolehni si, zůstaň ležet, jo, tamhle se ještě vidím, pojď, pojď, pojď. There's more ahead. Keep it up. Jo, co ti řekne, kamaráde, ale... By tady byla taky cesta, kudy mám jít. Ty vole, to je nějaký obrovský, a tam nějaký světlo. Jo, mě vždycky ukazuje vlastně cestu, kudy mám jít. Že to je bomba, to je super. No, co pak tady něco bylo. Ty prdele, nějaký lasery tady. Ty hovadona. Aj, jsem vystřelil. Vole. Kde je? A jich je víc, kurňa. Ej vole, tu máš. Ne, ne, už blikám, blikám, blikám. Co to bylo? Jak já se nemůžu trefit? A asi jsem neměl jsem takhle rychle chodit, tady teďka bude. Jau, jau, jau. Fak seš. To mi připadá, jak kdyby to byli Němci od Hitlera, ty vole. Au, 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 já jsem dostal na prdel, ale co to bylo za kulku, ty vole, to je nějaká speciální braň, ty vole. Já ho dám, vole. Další. Do hlavy přímo, tu máš. The Fallen have a tighter hold on this place than I thought. Just a little bit further. Let's hope there's something left out there.
venku. To tam to bylo hnusný, jsem rád, že jsme tady. Tam někdo asi je. Potřebuje pomoc. Fallen ships, this close to the surface. Move! Do prdele. Ty letadlo a... Oni z toho vyskákali šmejdi, ty vole, nesmírní psychopati. Au. Musím se schovat. Tyjo, tohle zbraň je trošku jiná. Ne. Au. Oni skáčou, kurva, parchanti, kam to jsou. Ty vole, jaký granát. Já nemám. Já nemůžu zaměřovat jenom takhle. Aha, to bude výbušný granát. Dobrý. Ježmejde, pojď. Se k vám takhle dostanu. Asi vás tady vychytám a najdu. Tak jsem ho asi trefil. Tady nikdo není, takže mám... Můžu jít krásně, mám tady čisto prostříleno, ty vole, no, co je. Tak to bude přímo do hlavy. Ano. Počkáme, až vykoukne. Teda jestli vůbec vykoukne, ale ne. Dám. Tři tam na mě byly ještě schovaný. Ty vole, lítací parchanti, ty nemám rád. Přestaň lítat už konečně. A tady do mě ládujou zase. A myslím, že mě zabijou, ale já mám takový ten život doplňovací, kde si počkám chvíli. Jo, to je lepší. Tady zahřval smrt, pojď. Já měl jsem nabito. Mám level, hezky. Lepšený level. I'm picking up signs of an old jump ship. Mám něco taky upgrade, jo? Options. Tak, tady. Vidíme upgrade. Kde si můžeme vylepšit. Ty vole, tady toho je. To vypadá to na život, nebo co to je? No, uvidíme. Tak, upgradeováno máme tu hodně věcí, jak si můžete všimnout. Tady máme potom ataky, jak je silná ta zbraň a tak dále, můžete taky si zlepšovat. Tady máme toho našeho kamaráda, a tady máme pak oblečení, kde vlastně můžeme zjistit detaily. Kde si pak můžete sbírat různé věci a doplňovat, tak. Ale pořád nemůžu přijít, jestli tady vůbec, tady je audio, ale to by mělo být někde tady. Ten music, to nechci. Tady je to, už jsem to našel. Jo, zapneme to. To asi ne, to necháme být. Dobrý. Tak by to mělo být ona. Jsem si říkal, že tady musí prostě někdy být ty titulky, ty jsou snad všude. Jasně, kamaráde, tudy. Aha. Už můžu házet i granáty. Určitě si do něho mé netrefím. Já
Jo, už mi zase bliká. Pěkný tlak mám vysoký se srdcem. Tam buší do toho. There's a ship. Clear them out. Tak co je to, to za parchanta? Oni mají vlastně na sobě jedničku, to je asi level, jakože jsou slabí, že nejsou tak silní. Nemám tak špatnou mušku. Bych byl zvědavej, to má štít nebo něco, ne? Tyma. Ale další, jo. Au. Jsem nečekal, že jsem najednou objevil tolik. Má nějakou trojici iniciativa. A on se ještě teleportuje, jo, smrt. Tak takhle je to. Au, au. Kde je? Vole, tam někde, odkud to bylo? See if I could get us out of here. Juh, tak asi z toho nejhoršího jsme venku, snad ne. It's been here a while. Hasn't made a jump in centuries. We're lucky the Fallen haven't completely picked it clean. Will it fly? I can make it work. Bych byl zvědavý dopak, co tam stál, jaký to byl vůdce zmrdů, ale nevadí, tak tady se vám to hezky doplňuje, activity runs, jasný.
Welcome to the last safe city on Earth. The only place the Traveler can still protect. It took centuries to build. Now, we're counting every day it stands. And this tower is where the Guardians live. Any reports on the Cabal presence? Every second we waste in idleness is a second lost to darkness. Wow. Já jsem si říkal, kde to pak je, já jsem si asi hledal server. Tak. Dámy a páni, vidíte, jsem tady už na nějaký té planetě, kde pak budu rád teda hrou multiplayer. Je to výborný a to si pak dostaneme příště, takže pro dnešek to bude všechno. Děkuji moc za vaše shlédnutí, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet to vašim přátelům a budeme pokračovat v Destiny 1 až Destiny 2 a taky v jiných let's play, takže naviděnou, naslyšenou a čau čau.